Tak tohle je centřík. Andrej. Obodě taky dneska dobře, ale. Jo, přesně. To má být, tak to má vypadat přesně. Výborně, výborně. To je krásné. Teď to zbytečně toho. Tak. Dobře. Dobře rozdaný, dobře. Dobře. Proč tam nejdeš, ale? Martin, vedle hezky. Dobrý. Nebouchejte to, teď je to strašný. Najdu to víc. Ale. Jo. Chudák. Nebojte se, pojď sem. Pojďte do balonu.
Jo. Dobře. Viděl jsem to na videu, Mára to hlavičkoval, že jo? To je pěkný. Hezky. Výborně, Martine. Super, Boďo. Ještě, zkus. Ale. Dobře ho vytlačil. Pojď tam, pojď tam! Do lajny, do lajny! Ne. Jojí. Tělo, tělo, tělo! To byl, no, ale chytrej. Dobře, Máro. Zpracuj, zpracuj. Pojď mu Dobře, nepálou. dobře udělaný, David. Dělej, stávej, stávej. Pojď, Jakube, pojď! Dejte si to spolu! Láďo, hráč! Pojď mu, Máro, pojď. Pojď mu do toho středu. Tak, to je ono. Pojď ještě k němu, pojď ještě k němu, to je ono! Pojď, ale Dobře. kluci, nemůže být sám! Ondro, proč? Nech jde! To je skvělé. A přehled tam. Běž sám ještě! Dobře, dobře, dobře! Pojď ještě! Tak, Mára. Pojď to zatáhnout. Dan ti Pojď, jde, vydáš si ho. Dan je tady, tak. Dobře, dobře, Máro. A ti Dobře, hezky, výborně. To je ono. Tak, vystřel. Ty vole. No. No, ale Mára to udělal super teďka. Jo. No to nebylo moc dobře teda. Vojto! Láďo! Hraj hlavou ty vysoký, ne nohou! Ty, škoda. Ty vole, penalta. Jo, no. To je chyba. Kdo byl faulovaný, nemá kopat. Teď jí nedá. Hezky, to ten má oči, ten kluk. Tak a zatáhni to po léně. Dobře, Tak, dobře, to je Máro. ono. Masky. Ještě pojď. Dobře, ale dobře. Dobře. Pojď, zaber. Dobře. Tak, pojď. Hezky, to je ono. Hezky, výborně, Máro. Tak, dobře, kluci. On to dal hezky, ale tak on ví, co si může dovolit. Co ten golman může chytit, no. Dobře to viděl. Tak a pojď. A dávej. Ještě dávej. Po léně, Dobře, Máro. Hezky. A pojď mu, ukaž se mu ještě, jo? Jdi mu do středu, Filipovi. No, Faul.
Hraj, Filipe. Filipe, ty čekej na píšťalku, ne že mi řekne faul, že ty přestaneš hrát. Tak, Mára. Mára! Dobře, Hezky. ale škoda, že ne Zatáhni dobře. to. Filip! Dobře, Hezky. dobře. Je paráda. Dobrý, škoda. Dobře, kluci. Dobře, dobře, Filipe, to je ono. Tak, co to je ono? Kluci, Honzo, ale choďte na ty centry. Vypadat. A nemám ani hráče. Martin, David, Škoda, pozdě. Mazej zpátky, Adame. Dobře, ale dobře, dobře. Krásně A běž, makej dozadu. Adame, dělej na svý šup, pravá. Martine, hraje ti tady hráč, bacha. On nedá tu hlavu, nedá to. Vojto, na jistotu, musíš tam.